pro to, aby si zvýšil svoji produktivitu. V letošním roce je to už terapeut. Jo? Je to kamarád vlastně. Používáme umělou inteligenci jako kamaráda. Jo, jako ve finále, když mě něco trápí, tak se nemusím s kamarády domluvat jako teďka týden, že jo, jít na pivo, a tam u toho sebou piva si počkat, až tím řeknu, jsme trápí, a potom poslouchat 2 hodiny, jak se mi smějou, že jo, a potom zjistím, že je trápí úplně to samé. Jo? To můžeme přeskočit, a já se rovnou zeptám, jako umělá inteligence, ta se mi nevysměje a jsme se o tom bavit. Skutečně takhle spousta lidí využívá umělou inteligenci, zároveň s ní hledají nějaký smysl života, to znamená nějakou náplň toho, co vlastně to dělá, a organizování svého života. Umělá inteligence není primárně na úrovni individuí o tom, že bych primárně hledal najít s nimi 10 nápadů, co by dneska mohlo dělat v práci. No? To tam někde je, ale není to ve vzadu. A čím si, že 10. místě je zdravější život. No, tam se může objevit zdravější finance, velmi rychle.